A my pokračujeme a vstupujeme do druhého poločasu a tady se teprve začaly dít věci. My jsme do toho vstoupili naplno, náš trenér Petr úplně nás namotivoval, říkal nám jasně, neboj se, za mnou, nenechou se. No a my jsme si přirozeně z toho vzali ponaučení, to můžu říct naprosto jasně. To znamená, že goly na sebe nenechali vůbec dlouho čekat. A kdo jiný, Vítka opět, nazdar, přešel jednoho hráče ze strany, tyhle na popůl, to prostě 2-1. No, rozhodující moment přišel v podstatě v momentě, kdy jsme dali gól na 3-1 a tady se vyznamenal náš ruský přítel Ilja, který fandí Spartě, podotýkám, což je velký plus, čím si otevřel cestu do základu v podstatě. A teda, co se vlastně stalo? Co se stalo? Že Ilja dostal perfektní pas ze středu, tuším od Vítě, nebo jestli to bylo od Míši Šinka, to přesně nevím. Kolmici vyběhne na to, no bylo tam trošku podezření z offsideu, ale nicméně dal to perfektně, podal golmana, gól prostě. A pak už to šlo rychle. Další gól, tohleto utkání, bezchybnej Vítě. 5 se prosadil, to už bylo 4-1, soupeř už se totálně vzdal, ale už jsme úplně dominovali. Korunoval to i Vince. Názorný přehledu zhruba to bylo, takhle dostal míč, musel míč na prsa. A my jsme mu na něj, řveme na něj, vystřel, zkus to, to nic nejde, vedeme 5-1, ale tak vystřel, zhruba takhle. Nazdar, gól, ty vole. Fréz toho byl překvapený, mával, my jsme se porazili, my jsme měli samozřejmě radost a byl konec utkání, no tak co vám povídat, šlo se kalit a protože to byl zároveň konec sezóny, takže jsme chtěli trošku oslavit. Šli jsme do zeleného stromu, tam jsme měli perfektní stůl, pělo se hodně, no, musím říct, a tím ta sezóna vlastně skončila. To je definitivní tečka, všem pánové, už teďka vám můžu říct, že už plán zimní přípravy byl projednaný, říkám. Byl projednaný v pondělí v utkání Sparta Mladá Boleslav, kde nás Sparta potěšila. A kde bylo jasně dohodnuté, že zimní příprava bude tvrdá, dokonce tam bude malý soustředí na horách 3 dny. A nejenom to, běhání, ale samozřejmě i herní příprava a spousta legrace, to je prostě jasný. Takže s tímhletím bych se rozloučil a nashledanou na jaře.